Kronika obce Rašov. Zápis za rok 1982. Počasí. Náhlé úmrtí. Asfalt u požární zbrojnice. Úprava cen. Úrodný rok 1982. Nebývalá úroda hub. Uvedení nové kotelny v ZDŠ do provozu. Změny ve funkcích MNV. Změny ve funkcích vesnické organizace KSČ. Výkup na ovoce. Třešňový sad JZD. JZD Podhorácko Rašov. Retrospektivní záznam. Narození a zemřelí. Počasí. Zima 1981 až 82 začala již 7. listopadu. Začalo mrznout a současně padat sníh. Pak zase povolilo a začal padat sníh na nezmrzlou zem až začátkem prosince. Napadlo asi 20 cm. Kolem 13.12. již jsou mrazy až minus 11 stupňů Celsia a sněhu je již 30 cm. Začátkem ledna mrzlo týden až minus 20 stupňů Celsia. Mrzlo a padal sníh celý leden i únor. Ke konci února stále mrzne v noci až minus 10 stupňů Celsia a ve dne minus 4 stupně Celsia. 7. března ještě mrzne minus 5 stupňů Celsia a sníh drží na odvrácených stranách až do konce března, i když ku konci března byly ve dne až nezvyklé teploty nad nulou. Pěkné počasí bylo i celý duben, i když v noci byly stále ještě menší mrazíky. Na 1. máje bylo snad nejhorší počasí, jaké kdo pamatuje, je zima, do rána ještě mrázek a od 7 hodin sněží. Je všude bílo a stále padá mokrý sníh. Kolem 10. května je stále ještě chladno. V noci kolem nuly stromy nekvetou a nic neroste. Až v druhé půli května se rázem oteplilo až moc. Denní teploty kolem 30 stupňů a v noci 15 stupňů Celsia. Pak přišla beze škody dlouho očekávaná vláha. Koncem května již začíná se noseč. Bylo teplo až do 8. června, kdy se v deštích částečně ochladilo. Třetí dekáda červnová byla už zase pěkná, letní. Bylo hezky celý červenec, srpen a září. Opravdu pěkné léto. Říjen a listopad byly též pěkné, ale již podzimní měsíce, kdy se dala dobře sklidit letošní pěkná úroda všeho. Náhlé úmrtí. 17. března stihl srdeční záchvat Josefa Douška a v nemocnici zemřel. Mnoho roků vedl místní národní výbor jako předseda. Jeho zásluhou je v obci nová prodejna jednoty a nová požární zbrojnice. Prováděl i výkup ovoce pro frutu Modřice. Dožil se 51 roků. 13. března měl též pohřeb Augustin Musil z čísla 32, který byl starostou obce ve druhé světové válce. 12. května měl pohřeb Josef Špaček číslo 31, zakládající člen JZD v Rašově. Asfalt u požární zbrojnice. Dne 3. července se brigádnicky upravoval terén u nové požární zbrojnice a 6. července naváželi auta okresní správy silnic z Blanska balenou asfaltovou drť. Brigáda požárníků rozprostřela a malým motorovým válem uválela toto prostranství. Pomalu ale jistě se již dostavba požární zbrojnice dokončuje. Místní národní výbor zakoupil kamna do jednotlivých místností a Staňa Konečný již má některé místnosti vymalované. Též místní svaz žen vypomohl umytím oken a úklidem. Úpravy cen. V měsíci únoru byly zdraženy některé důležité potraviny a výrobky. Výběrová masa a výběrové salámy až o 100%. Víno o 30%. Například maso na svíčkovou stálo 45 korun, nyní 90 korun. I kuřata a ryby jsou dražší. Zůstává cena bůčku 20 korun, ale jeho nedostatek. Hudby podle odhodnocení jsou dražší o 50%. Ceny se účtují dle návštěvnosti. Menší zábavy, méně návštěvníků jsou neekonomické. Taktéž jsou zdraženy cigarety, některé nedostatkové a žádané druhy až o 100%.
balíček 20 kusů značky Sparta ze 6 korun na 15 korun. Všude se propaguje škodlivost kouření. Mládež však propadá nadále kouření, zvláště se rozmáhá kouření u mladých děvčat. Ani konzum lihovin se po zdražení neomezil. Úrodný rok 1982. I když pravé jaro začalo opožděně, tak se letošní rok zvlášť vydařil, což se týká jak obilí, brambor, řepy i třešně, švestky a nadúrody štěpových jablek. Třešně se vykoupily všechny, švestky taktéž, ale svízelnější situace byla ve výkupu štěpových jablek. Při velké nadúrodě se nejvíce vykoupilo nestandardních po 1 koruně. Mnoho se jich skrmilo domácímu zvířectvu. Výkup se protáhl vzhledem k příznivému a dlouhému podzimu až do Vánoc. Nebývalá úroda hub. Zvlášť nebývalá úroda všech hub v letošním pěkném létě připravila nezapomenutelné zážitky vyznavačům mykologie. Každý, kdo jen na chvíli se vypravil do okolních lesů, přinesl obsah košíku k radosti i pochutnání. Žampiony rostly i na polích a mezích. Trávy na lukách narostly třetí a nesklízí se. Krmení je dostatek. Uvedení nové kotelny v ZDŠ do provozu. V základní 9leté škole v Rašově byla dána letos do provozu kotelna pro ústřední vytápění školy. Celá akce byla zahájena v roce 1978. Pokračovala v roce 1979 a dalších letech v akci Z a letos bylo dílo dokončeno a předáno do užívání. Jistě se zlepšilo a přispělo hygieničtější prostředí ke kvalitnímu pobytu žáků ve zdejší škole. Změny ve funkcích MNV. V důsledku úmrtí předsedy místního národního výboru Josefa Douška nastaly změny ve funkcích poslanců MNV v Rašově. Předseda MNV Širůček Antonín, dříve tajemník MNV. Tajemník MNV Pokoj František, dříve člen rady MNV. Člen rady MNV Buchta Maximilián, dříve poslanec MNV. Předseda místního výboru Národní fronty Štěpánek M. Změny ve funkcích vesnické organizace KSČ. Předseda VO KSČ Pokoj František, dříve místopředseda. Místopředseda Širůček Antonín, dříve předseda. Výkup na ovoce. V letošním bohatém roce na úrodu ovoce bylo vykoupeno ve sběrně budova zrušeného kolářství MNV následující množství a druh ovoce. Třešně 48 000 kg. Švestky 16 000 kg. Jablka 72 000 kg. Místo zemřelého Josefa Douška vykupuje Širůček Antonín a Pokoj František. Třešňový sad JZD. Taktéž byly vykoupeny první tuny třešní z nového sadu JZD v Rašově na Vinohradech. Mezi stromy v sadě se sklízí tráva na seno. Poněvadž se tato sklizeň provádí strojově, trpí tyto stromy lomem haluzí a oděrem kmenů. Sklizeň tráví je stížena volbou výsadby, polokmeny, haluze až na zem. JZD Podhorácko, Rašov. JZD Podhorácko, farma Rašov, výsledky hospodaření za rok 1982. Pšenice, za 100 hektarů 35, výnos v metrácích na hektar 36. Žito, za 100 hektarů 78, výnos v metrácích za hektar 42,1. Ječmen, za 100 hektarech 49, výnos v metrácích za hektar 44. Oves, za 100 hektarů 17, výnos v metrácích za hektar 36,6. Hrách, za 100 hektarů 70, výnos v metrácích na hektar 36,6. Brambory, za 100 hektarů 48, výnos v metrácích na hektar 185. JZD Podhorácko Rašov.
Dojivost v Kravíně v Rašově 8,88 na kus a den. Roční dojivost průměr na kus 3245 litrů. Přírůstky. Jalovice v Rašově 0,60 kg, prasata 0,50 kg. Sbor zástupců z členů JZD z Rašova v představenstvu JZD Podhorácko v Lomnici. Slavíčková Marie, Zeman Alois číslo 12, Širučková Vlasta, Doušková Emilie, Zeman Alois číslo 9, Buchtová Josefa. Retrospektivní záznam. V druhé světové válce 1939 až 1945 byl ve funkci tehdejšího starosty obce Rašova Augustin Musil z čísla 32 až do roku 1948. V letech 1948 až 1949 vykonával funkci MNV Antonín Kapoun z čísla 13. 1949 až 52 byl předsedou MNV Josef Baláš číslo 53 a tajemník Jaroslav Pavlíček z Lomnice. V letech 1952 až 56 zastával funkci předsedy MNV Julius Brázda číslo 62 starší. V roce 1956 až 1960 předseda MNV Augustin Musil narozen 1929 a tajemník MNV Buchta Maximilián číslo 43. 1960 až 64 předseda MNV Josef Konečný číslo 69 a tajemník MNV Jaroslav Pavlíček z Lomnice. Později převzal funkci tajemníka MNV Josef Doušek číslo 16. Ostatní změny jsou již v pravidelných zápisech. Narození a zemřelí. Narození. Za prvé, Širučková Lenka, narozena 14.4.1982. Za druhé, Konečný Marek, narozen 14.10.1982. Zemřelí. Za prvé, Musil Augustín, zemřel 9.3.1982. Za druhé, Doušek Josef, zemřel 11.3.1982. Za třetí, Špaček Josef, zemřel 6.5.1982. Narození a zemřelí. Občané, kteří se v roce 1982 přistěhovali a odstěhovali. Přistěhovaní. Buchtová Marcela, přistěhovaná 28.4.1982. Odstěhovaní. Vojta Augustín, odstěhovaný 9.3.82 do Tišnova. Hejtmánková Marie, odstěhovaná 8.4.82 z Braslavec. Hejtmánek Vladislav, odstěhovaný 8.4.82 z Braslavec. Buchta Pavel, odstěhován 30.8.82 Havlíčkův Brod. Zhořová Jitka, odstěhovaná 11.10.82 Rohozec. Šindelář Alois, odstěhovaný 6.12.82 Blansko. Šindelářová Věra, odstěhovaná 6.12.82 Blansko. Díky obětavosti občanů naší obce nám bylo zachováno písemné svědectví o minulosti a dění v Rašově a okolí. V téměř stoletém období se na zaznamenávání údajů do kroniky podíleli archivními zápisy následující kronikáři. Od 6. srpna 1924 do roku 1933 řídící učitel Karel Mazáč. Od 1. ledna 1957 do roku 1962 místní rodák František Vojta z čísla 25. Od roku 1963 místní rodák Josef Buchta z čísla 8. Všem výšejmenovaným kronikářům a občanům obce Rašov patří obdiv a dík za jejich dobře odvedenou archivní práci. Kroniku přepsal roku 2002 a namluvil roku 2022 Dušan Kalášek.